Já myslím, že prožíváme dobu, kdy je zřejmé, že vše souvisí se vším, protože napadlo by vás, že e, takový koronavirus může ovlivňovat e, realitní trh, nechci říct přímo ceny nemovitostí, to možná přeháním, ale možná, že ne. Tomáš Kučera, realitní makléř, Tomáš, dobré ráno. Hezké, Hezké dobré ráno. ráno. Už je teď něco na tom realitním trhu hmatatelného? Je. Kolegové makléři už zaznamenávají takový menší pokles těch prohlídek. Zájemci odkládají prohlídky, nejdou se podívat na nemovitost, zřejmě v současné době asi z jakési opatrnosti, má to naprostou logiku. Jdou se méně potkávat s cizími lidmi. se méně potkávat a mají jakousi obavu o tu budoucnost. Lidé už v tuhle chvíli třeba odloží tu rezerci potažmo koupy nemovitosti právě z obavy z té budoucnosti, zatímco před časem, před měsícem, dvěma neměli obavu o své příjmy. Teď víme, že to bude mít dopad na ekonomiku v miliardách. Takže kdo ví, jak budou ty příjmy u těch lidí a jestli se chtějí zavázat hypotékou do příštích mnoha let, tak v tuhle chvíli opravdu vážně přemýšleli nad tím, jestli ten krok skutečně udělat nebo ne a odkládají ho. A to už my cítíme na tom realitním trhu. Mm -hmm. A v jakém, v jakém míře? To cítíte? Jsou to jenom výjimky? Anebo... No, řekněme, že už to jako padá na, na procenta, že příklad z běžných třeba deseti prohlídek je třeba najednou osm, to znamená, že 20% prohlídek se třeba neuskuteční a zaznamenali jsme takový zvýšený zájem eh, zkoušeková eh, moderní doba a existují už 3D skeny nemovitostí, kde si ten člověk tu nemovitost může v jakési virtuální realitě prohlédnout, aniž by tam musel. A, a, Tyhle ty tidé, zájem. Eh, ano, skeny nemovitostí vlastně eh, mají větší návštěvnost. Lidi se na to radši podívají takhle od počítače, než aby fyzicky šli na tu prohlídku a, jak říkáte, potkávali se. Tak děti se učí online a nemovitosti se budou eh, taky prodávat tímto způsobem. Ještě a bude, online, a bude no, se žít ale. potom naživo nebo taky bude, bude, nebo <laughs> virtuálně? Ne? Ale eh, když jsem včera eh, chyslal ty otázky, jak jsem si tak říkal vlastně, že... Eh, hypotetický scénář, bude to trvat několik měsíců, jakože to asi není možná daleko od pravdy, že jestli by, jakým směrem by to mohlo ovlivnit ceny nemovitostí? Protože za prvé snižuje se jakoby poptávka, takže to by mohlo tlačit ceny dolů, ale pokud zase to ochromí tu ekonomiku natolik, že třeba se bude ještě méně stavit, než se dneska staví, tak to by zase naopak mohlo cenu tlačit nahoru. To je ale Taková spekulace asi. Spekulace a, a pokud se mě budete ptát, tak já budu odpovídat takhle, <laughs> protože nemám křišťálovou kouli, ale můžeme předjímat, co se bude dít. E, typickým příkladem můžou být třeba byty v Praze, které si lidi nakoupili na Airbnb a lidé teď méně cestují, je menší zájem. Ty byty už teď mají nižší obsazenost a jestli to ten člověk koupil na hypotéku a hmm. má to platit z těch příjmů za ten, za ten krátkodobý nájem. A, a výpadek na, na několik nechci. měsíců? A výpadek až na několik měsíců co to způsobí, ten člověk to zřejmě bude muset prodat a zřejmě to bude muset rychle prodat, prodat rychle, čili za nižší cenu šance proto, že by ceny nemovitostí mohly uh, jít směrem dolů. Na druhou stranu, zase abych to vyvážel, denně si v Česku vezme hypotéku 200 lidí. To znamená, že ta poptávka po tom bydlení je tak obrovská, že si nedokážu představit, jak dlouho by museli trvat tyhle starosti a problémy a trable, aby to vlastně pohlostou cenou nemovitostí nějak významněji. Mm -hmm. Jaká skupina lidí se tohohle nejvíc bojí? Vlastně kdo se vám ozývá, kdo ruší ty prohlídky? No je to pořád taková ta a vlastně v tuhle chvíli nejvíc uh, riziková skupina. Uh, to jsou ti lidé, kteří si nejvíc berou hypotéky, nejvíc kupují, takže řekněme 35 až 45. To jsou právě ty lidi, kteří dneska ty malé děti mají doma uh -huh. ze škol, uh, potažmo uh -huh. i ze školek. Uh, byť to chce stát nějak kompenzovat, tak je to otázka, jak je to v případě živnosti. Podnikatelů a podobně, ty příjmy zřejmě uh, budou nějak nižší a ti lidé to budou muset nějakou opatrností někde kompenzovat. Nebo spíš hmm. čekají, jestli budou nižší, jestli prostě to překlenou bez To je vlastně země. to, co často způsobuje, způsobuje problém na realitním trhu. Uh, ve chvíli, kdy se uh, lidé uleknou a zastaví se a vlastně nečiní dál ta, ta ekonomika se netočí a neběží. Ekonomika realitní trh jsou spojené nádoby, takže... To zastavení se a čekání je vlastně to, co může dlouhodobě způsobit jakési problémy. Jaké to budou, to je dneska ve hvězdách, ale už teď se nějaké ty drobné vlivy na to dějí. A jak se řekl důležité, dlouhodobě. Dlouhodobě, ano. Bavíme se o řádu více měsíců. Dlouhých měsíců. Já myslím, že v tuhle chvíli panika rozhodně není na místě. Hmm. Já myslím, že ten realitní trh tady u nás pořád jaksi je takový hodně citlivý na jakýkoliv, jakýkoliv prostě nějaký nestandardní moment, který nastane. To platí asi obecně, že jo? Mm -hmm. uh, určitě. Abych ale dodal to, že uh, když jsem před x lety předpověděl něco jako realitní krizi na rok 2022, tak jsem si říkal, co to asi spustí. <laughs> Nikdo netušil, že by to mohla spustit takováhle věc. Otázkou je, jestli to spustí, to je, to je ještě pořád velký otazník, ale důležité je, že uh, nepřijde to uh, zevnitř ale zvenku. Tím, že ta globální ekonomika je skutečně globální, tak vlastně e, naše problémy jsou problémy světa a naopak a tím pádem, pokud se něco bude dít takhle mezinárodně, tak ten dopad to bude mít i na nás. To je hmm. něco, co to může odstartovat. Já, že... Ale Mně to nebylo na žádném seznamu těch možných hmm. příčin. Tohle to mě trošku jako malujeme čerta na zeď, jasně, ale jasně. E, to, že, to, že potrvá pořád jako příjemný optimistický růst jako za posledních e, 10-12 let, Nepotrvá to věčně, to si snad nikdo asi myslet ani nemůže. To, že to třeba nějakým způsobem ovlivní něco jako koronavir, to je opravdu uh, nepředpokládaná věc. Děkujeme. děkujeme. Ano. Děkujeme. Děkujeme.